bych vám ukázal vegetativní množení. Tady mám africkou fialku. Množení je vlastně pomocí řízků nebo odkrojení listu, prostě živé části rostliny, pomocí ostrého nožíku. Odkrojíme, ponoříme do vody, počkáme přibližně týden až 14 dní, než nám vlastně rostlina vypustí kořínky. Důležité je to opět udržovat co nejdéle ponořené ve vodě a co nejlépe čerstvou vodu. Po 14 dnech vlastně se nám vytvoří takovýhle krásný kořenový zábal a vidíme už vlastně vyrůstat mladé lístky růžice. A s tímhle už je práce v podstatě jednoduchá, stačí nám květináček se sadbovou hlínou. Vložíme, uděláme si dělík, vložíme, zahrneme opět hlínou. Zalejeme. A už jenom čekáme, než se nám rostlina rozroste.